tam vidím nějaký zbraně. Tak to tam vyberu. To cvakání na konci minulého videa bylo způsobený tím, že mám zapnutý IRC chat a moment, proč je tohle červený a tohle ne? Co je? Pojď ven. Tak. A ten chat dělá tyhle ty zvuky, když někdo něco napíše. A to mám samozřejmě vypnutý, jenže u serverového okna to vypnutý není. A ono se to odpojilo a automaticky připojilo a jakmile se to připojí, tak to napíše nějaký zprávy. A pak to takhle cvaká. A u serverového okna to nejde vypnout. Takže, kam já se vydám? Já se vydám tady nějaký přístav, to bych taky mohl někdy prozkoumat. Co je tohleto? To je ta vzducholoď asi, ne? Tady to. Takže tady to není vidět. Nic jen to teď to vidět je? Jo, oni ty ikonky lezou. Aha. Teď to tady vidím. A teď to nevidím. Proč se ty ikonky pohybujou? Pohybujou všechny? Zdá se, že ne. Tak jenom ten byl barák, baráky. Tady vezu sem. Tak tenhle se nepohybuje. Se hýbe jenom tenhle. No nic. Takže já jsem chtěl pro koleno ještě pracovat. To je všechno daleko, sakra. Tady a tady. Co je tohleto? Hlava státu. Aha, jo, tady ještě jeden. Tak jdu sem. Dojedu, raz, dva. No, člověk si veselé jede, nic nedělá. A hned po něm dolů. Sebevrach. Další. Čau. Nechte mě. Asi se mi naštval. No, rozjeli melouny. Co dělaj, kurňa? Neštvěte mě. Jedu dobře vůbec, asi možná, jo? Sakra. Jo! Jo, dovnitř ujeď. Doufám, že tohle bude trochu pancéřovaný. Ujedu tudy. Sem za mnou nepůjdou. Půjdou, sakra. Jeď, jeď, jeď. Co je, kamero? Vypadni, sakra, z toho. Pryč. Zblázněli, proč po mě jdou takhle? Už je klid. Hej, to sem. Když to je tenhle krám zelený s těma vopičárnama na střeše. Dostřihnou tady dolů, radši ne. Radši to jako člověk, tady. Tady vede cesta doleva. Co to tam je? Jo, něco tam vede, jdu tam. O, dobrý. Tak, jsem zase v bezpečí. A teď se mi ten pohled nenarovná, nebo co? Když chci.
Pomalinku se narovnává. Ježíš, už zase to řízení. Co to je za vehikl, to chci. Tuj. Co do mě bouráš? Za to ti to ukradnu. Doufám, že jsem to ještě neřídil, ať mám... No, já jsem to asi už řídil, jsem nedostal žádný bonus. Popeláře jsem neřídil. Maria, co to je za loď tohleto? Teď dostanu bonus. Se mi přičte další ukradený auto. Vlevo nahoře, vedle mapy. Nic jo. No proto. 52. Už jsem řídil různých aut. Můžu nějak vyvíst popelnici, vysypat nebo něco? Nemůžu. Mám rozbitý světlo. Konečně pořádný auto. Je. Yeah. Jak to je, jsem to nesebral. To chci. Ňam. Normálním autem to seberu. A popelář. Oni si tady bojujte. Hele, další popeláři. To je tady, jo, tady bylo ještě jedno. Tohle to. Zvýší. Ne, nezvýšila. Ještě musím sebrat jedno a budu mít větší životnost. Tak, není tady něco zajímavého? Ne. Seš nepřítel? Seš. Ale seš na mě hodnej. Dobře, nebudu nic dělat, nebo mě tady zase odprásknou. Ale jsem blíž, já si to radši sejfnu, protože mě napadne určitě nějaká blbost. Tamhle už vidím sochu, kterou sejmu. Tadečko, jdem. Je to samý popelář. Počkat, co když udělám tohleto? Tak to jde. Sakra, to bylo nějaký tvrdý. Mě. On se tam vysekal. Ale kam jde? Zvedne to a pojede za mnou, ne? To si zkus, já jsem na tebe připravený. Tak co tam dělá? Co se to tady děje? Si přivázat k zrcátku a jedem. Aha, já jsem ho přejel. No tak nic, no. Co to je za ukazatel? Doprava, jo. Tak mám skočit z mostu, nebo co? No jo, mám. Dobře, já je poslechnu. A dělám to, co se mi říká. Ne, skoro se mi to vydařilo. O, moje popeláři. Tak kde to je? Co to? Co to má být?
Zase mám nějak ukazatel blbě, ne? Na mapě. No samozřejmě. Ježíši Maria, ne, takhle to chci sem, to zrušit. Faction mission, teď, o. Sakra. Tak já můžu vylízt znova nahoru, anebo tam jsem viděl něco, co jsem to tam viděl. Je tam bedna, jdu tam. Je to zlý? Nedošáhnu. A teď. Co to je? Pust mě. Tak. Ježišmarja. Kdybych se tam chtěl trefit, tak se tam netrefím. Jo, tamhle je ta mise. Tak to jsem blízko. Ale vemu si, zvýší mi životnost. Schválně o jaký kus. Aha, tak už se mi zvýšila minule. Teď jsem na to připravený. A tímhle jsem se mohl někam projet. Já si to aspoň ukradnu, ať se mi to přičte. Jo, 53. Couvneme si. Tamhle to je stejný nebo jiný? Vypadá to stejně, akorát to má jinou barvu. Jo. To vypadá tak odbouchnutelně, ale určitě to odbouchnout nejde. Co to tady blbneš? Co tady dělá, blbec? Takhle jezdí policajti. Někde se střílí. A tady mi to ukazuje. Ha, životnost. Další. Tak sakra. Puste mě. Tak kde je vchod? Tady. No. No tak ještě tři a zvýší se životnost. No to si ještě počkám. Tak teď přijede koleno, jsem zvědavý, jo. Jako jestli koleno přijede sem, když tady není žádný příjezd nikudy. Nebo jestli mě to někam portne, nebo co se stane. Jo, takže vodou. Nechali mi tady člun? Něco. Může by to bylo také jednoduchý. To bylo všechno. Tě to nestihlo začít ani bavit. Teda podceňujou, takovouhle lehkou misi mi dát. Co je tohle? Co to? Co to znamená? Že po mně víc půjdou. Co to bylo za loď? Zlej?
Nic. Že další mise, no. Takže tahle ta na suchu, anebo tahle ta. A chci ještě nějakou na vodě. To jsou žluťáci, koleno, komunisti. A tady jsou furt ty cizáci, to chtěl. Tam tak nějak. Že se tam asi rozšířím, až když budu dělat tady ty ostatní mise. No. Možná i s tím modrým se tam ještě rozšířím. No. Jdu pracovat dál pro koleno. To znamená, že ta mise je tady a tam je nějaký letiště tady. A bude sranda. Že jsem to dal zase vedle. Ne, dobrý. Čtyři kiláky po vodě, to bude v pohodě. Co to vidím? To asi neprojedu. Co to je? Tak mě moc neštvou, nebo jim to tady zkosím. Co to? Co? V pohodě, no nějaký maják. Bych to střihnul tudy. Tudy asi ne. A jedu určitě blbě. Kouknu se na mapu. No, jedu sice blbě, ale když to tudy vemu, tak tam přijedu akorát. Jasně. Pohodička. Sakra, asi jsem měl zatočit. To jsem řídil a tamhle to jsem asi taky řídil teďka. Jak je to silný kulomet? Ustřelím s tím strom? Asi ne. To jsem ještě neřídil. To vůbec nezatáčí, když mu držím plyn. Musím ubrat. Tak, tamhle už to bude. Asi teda. Jo. Teď to stříhnu takhle rovně. Jedem. Kolonel, o, co to tady máme za stíhačky? To si asi vyzkouším, já si to sejfnu. Ta mise bude určitě tady se stíhačkama. Že mě nebudou mít rádi, když k ním přijdu, že jo? No jo. Takhle sundám. Tak. A co když tebe přivážu k tomuhle? Ježiš. Nevím, jestli jsem to úplně domyslel, co to dělá? Pryč. Ven. Kde je? On je ještě přivázaný k tomu. On žije? Nechte mě! Sakra. Jsem asi neudělal nejlíp. Nastoup. No jo, já věděl, že si to mám sejfnout. Co to je? Na
Načte se mi, doufám, poslední pozice a nepůjdu od někuď, kdo ví odkuď. Půjdu, kdo ví odkuď. Load. Načíst. Jasně. Co je? Co to sakra znamená? Já jsem si to nesave nebo co? Třináct, třicet. Kolik je? Co to je za blbost? Tolik ještě ani není. No tak. No, normálně to nechápu. Se musím podívat, co mi to píše při tom sejfování. Dejte mi nějaký vehikl. Tady bude vrtulník. Hele, bedna. 83, no vidíš, aspoň něco. Tamhle měl být vrtulník. A nic? Nebude ještě někde jinde? Sakra. Jsem nechtěl zrovna klabibě. Tamhle je, dobrý. A on je tam, tam taky, akorát nebyl vidět. Žádný zbraně. To bude zase doba. To nechci takhle dlouho letět. Ale odpočítává to kilometry, 100 metry. Jeden, 200 metrů, 300 metrů, to je pomalý. To jsem nechtěl, kurňa, zalez dovnitř. Já jsem chtěl letět takhle dolů. Aby mi to připadalo, že letím rychleji, aspoň. Či nebudu zkoumat to letiště, ale půjdu rovnou na misi. Oni mě tam stejně pošlou, to je mi jasné. Ještě trochu klesnu, ať je to nějaká sranda. Hele, tamhle jsou auta. Tak aspoň se poměřím s rychlostí s autem. Takhle to vypadá, že letím docela rychle. Šutry, jak doskakujou v té vodě. Tak co, co pak tady lítá? Jezdí za auta. No, když řekněme, že tyhle auta jezdí pomalu. Nahoru! Tak zase moc o tolik rychle nejedu. Neletím. Bych spíš řekl, že opravdu ten vrtulník je pomalej. Ach jo, to nedopadne dobře. Hmm,
A co pak to tamhle vidím? Chtěl jsem trefit tu sochu a nějak se mi to nevydařilo. Dejte mi nějaký auto. Já mám nápad, dej mi motorku. Kde je ta socha? Tady. Co to je za javu? No. Nějak se mi vysazuje zadní kolo, když brzdím. Nemůžu házet F. Škoda. Musím vždycky slíst. F-knout to. Přivázat. Do nádrže, no hezky. Tak co, bude to? Wow. To asi nepůjde. Já se trošku rozjedu na to. Co to je za páprdu? Nějaký pandák. Panaj. Tak. Au. Ale dokázal jsem to. Sice mě to přizabilo. Půjdou po mně, že jo? No, jasně. Když jsem jenom zničil sochu, to se nic nestalo. Takhle pokuchám. Ať za to mám nějaký bonusy. Nic jo, když si spad na hlavu. Tak. No. Ale ona nemizí. Aspoň něco. Ruka. Po mě jdou? Prásknu. No, to jsem nechtěl úplně, jako tohleto. Jsem chtěl odprásknout tohle. Kde zase jste? Ježiš, tady je. Vylezte sem. Oni nejdou. Jednou. Hop. Furt žiješ. Tak. Zabít to ve vzduchu. Chci ocenění. Já si jdu vzít radši rychle misi, protože oni mi jinak nedají pokoj. A nevím, jestli mi dají pokoj. I když si vemu. Ježiši Maria, zase ničit nějaký bomby, na to mám špatné vzpomínky. No, už po mně nejdou. Tak. Tamhle to začne. Co je to tady za smrad? Tak. Bomba.
čas, sakra. Do prčic. 1, 3, 1, 3, 1, 3. No, to bylo jednoduchý. A to nechci na čas. Nemám rád věci na čas. Co řve? Kolik jich je? 4. Ještě 3 bomby, ježišmarja. Ona zase zafichtla. Zatím to jede, i do kopce. No, no. Jen tak tak. Už jenom 100 metrů. Tady někde, ježišmarja. Zajímáte mě. 3, 1, 2, 4, 1, 4. Jak to? 3, 2, 1, 4, 2, 1. Ty mě tady budeš rušit? Vidím tu tvoji šišku. Pane bože. Tři, dva, jedna, čtyři, jedna, dva. Rychle pryč. Good work, Scorpio. You have disarmed half the bombs, but half is not enough. No, nemůžu stihnout. 2 minuty na 2 bomby, no. Jsem teprve v polovině cesty. Bouchni. Onem. 3, 1, 4, 2, 1, 3. No, tak to bylo rychlý tohleto. A rychle pryč. Tam sice byla věc na sebrání, ale nemůžu se zdržovat. Třeba to stihnu, pokud tenhle pablb mi nepojede do cesty. Co to bylo? Můžu střílet i dozadu? Nemůžu. Nebo můžu? Ne. Oni mě sledují. Tady je dobrý. Cípni. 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 Taky cípni, dostal jsem ocenění. Kde je ta bomba, sakra? 4, 2, 1, 3, 4, 1. Uf, na poprvý. Já si zajedu zpátky. Pro ten štít, co tam byl. Tohle mě třeba nepoznají. Nevím teda, jestli to najdu. Sakra, poznali mě. Sejfnu si to tady na mostě. Tohleto. Je 13.30. Nebo to je, že hraju 13 hodin. Datum. 13 hodin, 13 minut, 30 sekund. Aha, 13 hodin 13 minut. Tak to možná bylo správně. To mám hotovo 13% profil. Sejfnu to. Přepsat chci. Sejvuje se to. Možná se sejfne. No je to. Možná se sejfne jenom ten můj progres, ale narodím se, když si to načtu, tak se narodím vždycky jenom nějaký základně možná. Taky možný. Je, můj oblíbený traktor tam je. Limuzína, tu už jsem měl, ale nevím, jestli tuhle. No a teď
Najdu to někde. A to nenajdu. Tady blbnete, kurňa. Radši vystoupím. Co se to tady děje? Co do něj bouráš? To ten krám, ten nechci. Tohle vypadá dobře. Ježíš, to je taky ono, akorát v jiné barvě. To jsem si zase vzal vysavač. No tak já tady nemusím blbnout, já už to nenajdu. Tady to bylo na jaký straně, ani nevím. Roadkillů 5. Myslím, že jich musím mít 30 na ocenění. Takhle, ty mě budeš takhle štát. Tě tady rozmlátím. Tak a nechte mě. Kam ty běžíš? Nestačilo ti to? Tak ještě. Jo, ještě jednou. Mě došly náboje. Tak, konečně. Zabitej ve vejšce, ve vzduchu. Tohle jsem už měl. Neměl. No. Tak tam se vydám teď. A je to docela blízko. Hlava státu. To bude něco velkýho. Tak je to už asi poslední mise od kolena. No. Na tímhle tam nedojedu v životě. Musím okamžitě vyměnit. Tamhle projedu barákem a uvidím, co se stane. A co je tamhle to za vysokou budovu? Uprostřed džungle? Ne, to je nějaký betonový, tím nechci projet, au. To vůbec se nezatáčí. Co to tady zkoušíš, ty motorkáči? Tady byla bomba. Jo, tady to je. Mňam, tak to se mi hodí. Ještě dvakrát a budu mít větší životnost. Řve, ale jen co mu votrne. Mohl chcíp? Kdo to tady do mě asi šije? Tak 8. Nevím, kolik jich má být, jestli 10 nebo víc. Nebo 30, to by bylo blbý. To bylo. Chci nějaký nový auto. Popláře už jsem měl. Klidně si vemu znova. X-ko. Přes ručku. Tak a jedem. Moc rychlý to není, jo. Co se dá dělat. Ale co kdybych vás takhle trochu schodil dolů. Já tam nechci, Vystoupím, dobrý. No, splnilo to účel. Tady se kvílí s tou sirénou. Jedu poctivě po silnici kvůli ním. 2 kilometry, ježiš, to jsem si měl zjít něco rychlejšího. Tamhle bylo zrovna rychlý auto. Nebo vypadalo tak aspoň. Tamhle je taky. Předjedu popelářem a ukradnu ho. To je zase ta loď. To nechci, to je hnus. Ježiši! Dostanu smyk na rovině. No, to jsem přesně čekal. Co to tam vidím na té mapě? A to je tohle. Na to se ještě necítím. Kam mě to asi vede, to vemu takhle rovně, ne? Ježiši, sakra, to hází hodiny, to je hrozný. Nebudu objíždět jak nějaký
Amatér, ne? Profík to bere prostě rovně za nosem. To je nějaký sráz. Au. Popeláři v pralese. Podívej, tady není cesta, sakra. No, mu to pěšky. Nic nevidím, všude samý listy, bordel, liány. A to je ta budova. Tam se chci podívat. Ale ta mise. Fichtl, pojď sem. Vedle. Já jsem chtěl na toho Fichtla. Tak. Tak to tady střihnu tudy. Jo, on je to zatím, za vodou. Já to musím na most teda. Jo. Ta kamera bych chtěla trochu vymakat. Takže za mostem, jo. To je škoda, že to není tak vymakaný, že bych mohl odpálit tady ty lana, ono by to se to zřítilo. No, bez nábojů to ani neodpálím, i kdyby to šlo. Proč pistolku mi dejte, no? Pistolkou přece musím odstřelit takovýhle lano. No. To je furt voda, mapa, můžu takhle obět, anebo to takhle přeplavat, to asi obědu, to je docela dálka, by bylo rychlejší to přeplavat. Co je tohle za auto? To jsou ty kufry, to už jsem měl. Objevil jsem novou lokaci. Že bych se podíval na ten vysoký barák. No a teďka ne. Tak kde je ta odbočka? Jsem někde úplně v háji? Je to vůbec odbočka tohleto? Ručku. Už. Musím to střihnout kousek zpátky, no. Jsem to přejel. Možná, že tady byl ten podchod, takový podjezd a minul jsem to.